taky vidět pěkný klapík. Sice jsem nahlašoval, že tady všechny zápasy 3 kola popiky, ale o tom je MMA, o tom je grappling, tady se nikdo z nikým nemazlí, prostě malá chyčka, trošku nepozornosti a už to tam máte, konec na otočník a už to klepete, musíte vás neštetí, tady si myslím, že to už tam ukončí, že prostě tak je, takže já si tady moc ještě vláda, jak se tady zdržovat, pokud je další dvojici, dámy a pánové, další váhová kategorie na dnešní MMA a aréně třetím dalším České asociace smíšených bojových umění. Je váhová kategorie 77 kg. A je to Veltrovka, velkrej a do robu moderného pozu zkušeného tvůrce, který zvýšil za vaše stand-upu, má zkušenosti jak z boxu nebo z klasického boxu, kde má dohromady 60 zápasů, zástupce BCD, Honza! Máme ho tady! Honza Mala! FC Liberec. Necháme mu chvilku na přípravu. Borec Honza Mala zkušeně se připravil 4 velmi dobře. Zápasy MMA od roku 2011-2012. Borec, který se dokáže dobře připravit jinak jako student Technické univerzity v Liberci. Takže to necháme chvilku, až nás se naběhne do oktagonu. Honza Mala! Honza Mala! A jo, soupeřem bude 21letý zástupce J-Man Fighting Systems Havířov Lukáš Janda! Již nám přichází Lukáš Janda, JNS Havířov. Lukáš Janda! Takže dámy a pánové, ještě jednou v MMA představuji vždy oba dva borce v oktagonu, protože do přestávky, jak jste viděli v prvním zápase, nemusíme vůbec dojít. Takže pojďme si představit Honzu Malacha z BFC Liberec, 22 let. Trénuje ho Martin Berka a Tomáš Penc, známe ho z oktagonu, vynikající zápasník, profesionál, u oktagonu stojící. Honza Malach má na svém kontě okolo 50 zápasů boxu a okolo 25 v kickboxu. Debitoval v loňském roce v MMA, to znamená v roce 2013. Na svém kontě má 6 zápasů a má to 50/50, 3 výhry a 3 prohry.
zápasí jak boxovka, více taky low kicku, je to dobrý boxer, který spíše podle mého názoru preferuje stand-up. Jeho soupeřem je zástupce hamižovského IMS Jaden Fighting Systems Lukáš Janda, 21 let, trenér Jakub Miller, má vynikající rekord 3 zápasy v MMA a 3 vítězství. Stručná vizitka Lukáš Janda. Nikam nespěcháš, říkáš nic, nevadí nic, pohodí se, pohodě. Zkus to tam Lukáši nějak, zkus to. A nevadí, jsou do přidýkej, tak pojď si ruce za ním, jenom ho zvedni a hoď ho, to je úplně to nejjednodušší, zvedni ho a hoď ho. Pojď si ruce za ním, Lukáši. Hoď ho, pojď. Hoď ho dozadu, za sebe, pojď. Za sebe hoď. Lukáši, poslouchej mě. Pojď si ruce za ním, stáni si ho k sobě a jenom ho stáni ho pojď k sobě. Máš na to pozici, Lukáši. Lukáši, mají na to pozici, pojď! Lukáši, to je ono, tak, pohodě! Lukáši, pracujeme. Zkus mu to koleno chytit a podmezu, tak, spoj si ruce za ním a z toho musíš hodit. Spoj si ruce za ním a 5 na 5, ne takhle blbě. Nevádí, zkusaj za hlavu. Netoč se k němu zádi, Lukáši, netoč se k němu zádi. Lukáši. Znova a pryč, mým a pryč. Dobře, koukni a udrž. Vycukni to, dělej. Lukáši, dýkej si, nic se neděje. Ještě 12 minut, Lukáši, tlač na něj, tlač na tu ples, ty si těžší. Tak, ještě. Teď, Sáňo, hej! Vládaně, stáni si ho k sobě. Bude, šup, dělej. Stáni si ho k sobě, pojď. Pojď si ty nohy, pojď ním a stáni ho. Lukáši, pojď si ruce a stáni ho. Vycukni to, ať pryč, dělej, tak a pryč. Vycukni se, ať lidi mu. Pojď, Lukáši, pojď se. Pojď si ruce. Dobře. A nejte ho ze všemu. Nebyl, to koleno do hlavy a na zemi. Stáni ho, pojď si ruce, jenom stáni k sobě, to je tekl, hop. A nejde na něj váhu. Tak a váhu na něj, hlavu do krku mu nacpí. Máš čas, Lukáši, hlavu do krku a pojď. A pracuj. Lukáši, máš čas, minutku a půl, předni si, má to otevřené. A drž stabilitu, ať tě nepřetočí, pojď, zkusím přejít trošičku. Pojď, Lukáši. Hlavu mu tří furt do krku. To je ono, výborně, Andrew, výborně. Pojď, přejdi, pojď. Má to tam úplně volné. Fandíme trošku, jo? Úplně volné to tam má, Lukáši. Úplně volné to tam má. Přejdi. Teď stáň, rychle staň, dělej. Lukáši, zakontroluj si to.
Stávej do postoje! Stávej do postoje! Stávej do postoje! Lukáši, stávej do postoje! Nohy tam narví! Na co čekáš? Nohy tam narví! Fantastický finále prvního kola! Tak doufám, že takové finále umí Arena ocenit obrovským aplauzem pro oba borce. Dámy a pánové, jsou připraveni hostesky a je čas vyhlásit vítěze z dálním souboře. Dnes večer v fightu vyhrála Jan a celý samozřejmě taky pro vítěze.